Stále moc nechápu, jak to funguje, ale finta je, nebo teda, jak se to dělá, tak je potřeba povolit tady šroub, co je takhle vepředu. A pak se to dá následně tím šroubem, co bude povolený tady. Tady tímto šroubem se to pak dá nastavit. Nastavil jsem to tak nějak jako OK. A teďka to teda ještě vyzkouším. A myslím si, že je opravená.